Ahoj lidi, tak tu máme další video s Míšou u nástěnky. A dneska si budeme povídat o tom, čeho jsme teď součástí. Jo, určitě kdo jste také dříve narozený jako já a ještě v minulém století, že jo, tak v 80. letech bylo velmi trendy, 80. léta, že jo, bylo velmi trendy kupovat nemovitosti, kdo měl peníze, tak že z kupování nemovitostí vám osla moc takové společnosti jako třeba BlackRock nebo JP Morgan, jo. Třeba BlackRock už jsem četl zase spoustu konspiračních teorií o této společnosti, protože to je obrovská korporátní společnost, že jo. A prostě tak, jo, nebo JP Morgan, taky firma, která se ještě v roce 2013 nebo 2017 nějaký CEO stavil negativně kryptu, dneska se staví k tomu kryptu pozitivně, že jo. No a pak najednou vznikl internet. Internet, který byl původně pouze pro armádní účely, pardon, počkejte, tady něco, hodím sem, který byl pouze pro armádní účely, tak to byl takzvaný web 1. Jo, tam byl decentralizovaný, ale nedal se s ním moc manipulovat, zapisovat do toho, bylo to takový spíš jak noviny. Pak začal web 2, jo, kdo se pamatujete 90. Když přišel internet, že jo, já si třeba pamatuju, já jsem byl teenager, tak pro mě úplně nějaký chaty, jako GigaChat, Xchat a tohle, pro mě to bylo úplně úžasný, že jsem o víkendu nemusel mezlit, protože jsem ty lidi měl z celé republiky, že mohl jsem si psát, potkával jsem ti tomu úžasný lidi, třeba i v reálném životě. No máte web 2, že jo? To teď to jsou třeba, já nevím, Facebook, Google, jo, Amazon, já nevím, jich to spousta těch firm. Jo, ale to už je centralizovaný internet. Jo, kde vy vlastně nevlastníte vlastní data. Třeba na Facebooku, Facebook vydělává asi $600 ročně za vaše data. Jo. Takže vlastně, jo, ten centralizovaný internet, jste jako občan, nevlastníte svá data, jo, protože je tam jakoby třetí strana, která používá, že vlastně se používá platforma třetí strany. No a pak tu máte web 3, což se děje teď, což třeba my jsme součástí naše společnost M3 Marswest, že bych to neschodil tady, vlaječka na nějak nedrží, to budu muset upravit zítra, až budu mít čas na to. A tak web 3, že to se dneska děje. Jo, my třeba teď máme jako Elite, Global Elite Gathering v Thajsku opět, jo, já jsem byl v Thajsku v létě, teď tam je znova, teď jsem nejel, chci jet v zimě na další akci, to bude někde jinde, to je jedno. A třeba takový zajímavý taková věc, co se teď děje, mi tady týpek tvrdil, že jsme s Kem, kvůli politice jsme se pohádali, nebo já jsem s ním ráda nechtěl, ale prostě já mám rád chodit lidi kvůli politice, protože mně přijde, že politika je prostě na to, aby nás rozdělovala místo, aby jsme spolupracovali, ale to je jedno. Ne, tak mi týpek začal urážet moje aktivity, tak mi to dělá, že se s Kem, ne. A třeba my máme teď projekt, jsme první firma na světě, s ním jsem na internetu nikdy nenašel, kdo by to dělal. Máme takzvané Real World Assets, jo. Real World Assets. To znamená majetky reálného světa, jo. Jo. A my tam máme vlastně nemovitosti. V tom Thajsku třeba máme tam farmu a drahokamy. Jo? A teď třeba tam máme kondotel od Novotelů. Kondotel, říkám správně, Novotel asi všichni znáte. Hotely, jo. A vy si představte, já nevím, tady ta kniha, jo, je nemovitost, jo, a teď si koupíte s několika lidma, třeba na 10 částí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jo, má prostě rozdělíte na 10 částí. Ta nemovitost stojí 10 milionů, když dáte milion, zrekonstruujete ji, že jo, tohleto, a chcete ji prodat se ziskem, jo. Věříte, že to bude nějaký zisk a třeba to zisk bude mít, prodáte nemovitost
A vy chcete tu 1/10 si vzít pro sebe a něco potřebujete hotovost, peníze, protože hotovost je svoboda, že jo? V dnešní digitální době, to k tomu se dostaneme. A je to hrozně složitý, že jo? Že tam máte nějaký vztahy, tohleto, tamhleto, teď ta likvidita z nemovitostmi je taková, jaká je, jako v dnešní době, jo, jako v našem státě, že jo, tady někdo dělal digitální stavební řízení, jo, ví, jak to dopadlo, ale to do politiky se pouště nechci. No, a teď si představte, že to máte to asi nějaká, co to dáte na blockchain. Na decentralizovaný blockchain, kde vlastně vy jste v tom Web3 majitelem těch svých dat, máte pod vlastní kontrolou. Jo? A vy potřebujete podat tu 10 té nemovitosti, tak to budete mít v nějakým coinu. My si máme Titan, který na to je to zaměřený, my máme šíleně moc projektů, ale to je jedno. A nebo šíleně moc, já docela koukám, kolik těch projektů bude a no prostě je to úžasný. Jo a máte různý taky lekce, teď jsme investovali v Thajsku, chápete? Thajsko teď zainvestovalo 2 miliardy nebo 3 miliardy bátů, aby tam hostilo několik dalších let Tomorrowland. Jestli víte, co je Tomorrowland, jo, tak si to pogooglete. Teď bude v Thajsku několikrát, jo. A my, jo, třeba jsme tam zainvestovali tam jako hotel, jo. To znamená, vy tam to máte buď pro turisty, nebo nějaké trvalejší rezidenty, si tam můžete koupit apartmán, že jo. Jo, a do takových projektů oni tam investujou, jo. Je tam v Bangkoku je něco jako Beverly Hills, kde jsou opravdu ty bohatí lidi, jo, tam, a oni tam takhle týpkové se domluví s Thajcema, jo, mají tam třeba kulturní park Siam, jo, a oni se domluví s vládou a spolupracují s ní a umožní nám tady ty real world assets, jo, a dostat se k tomu jako obyčejný člověk, jako já nebo ty, jo. A někdo ti tady bude tvrdit, že to je scam a podvod a nesmysly, že jo. Že to není třeba, nemám vůbec společnost affiliate, jo, já když převedu člověka, jo, ten si koupí digitální klíč v podobě avatara, a tak já z něho nemám ani korunu. Jo, tohle není affiliate, že někdo dá 1000, v tom hrozně vyškolil Tycoon v minulosti, dá někdo třeba 1000 euro, jo, a vy dostanete 10% zisk, protože je to affiliate, že jo, takže on vlastně mu začne pracovat, ty peníze mu začne pracovat 900 euro, protože vy máte tady 100 zisk. Jo. A díky Tycoonu, když jsem viděl, jaký to byl průstřel, tak se vždycky ptám, jaký je ten půl těch finančních toků, že jo, těch toků, co tam, kde se berou nějaký zisky, výdělky, že jo, a vy potřebujete tam mít co nejvíce těch trubek, které vám tam tečou do toho půlu. Abyste viděli, kde se ty hodnoty berou, jestli se vzděláváte, že jo. A když vám týpek na školení v Praze vysvětluje, jak vlastně oni 2,5 roku něco budovali a pak až se vrhli na komunitu. Že jo, a protože tam mají týpka z Binance, Binance je největší kryptoburza na světě, jo, Binance, a oni si vzali jednoho týpka z Binance, který tam měl na starosti NFT, non-fungible tokens, jo, tam měl, tak si ho přitáhli k nám do M3 Marsverse a protože tady to není jakoby, já to píšu pořádně, jo, a my se taky chceme do budoucna uzavřít jako Binance, tam už se nedostanete mezi tu komunitu. Já jsem to před lety někdo nabízel a já jsem tomu nevěřil, protože většinou, že jsem tomu nerozuměl. Že když něčemu nerozumíte, tak máte nějaký strach, že jo, a obavu, že jo, že většinou ignorance je z kořenem toho zla v životě náš lidí, že jo. No, takže teď se tady děje takhle Web3, je to RVA, třeba my máme jako našem projektu, jo, a jednou se uzavřeme a vy už se k tady těm projektům nikdy nikdo nedostanete. Jo, třeba bude další hráč, který něco taky bude dělat, je to možný, nevím, nevidím do budoucnosti, nemám křišťálovou kouli, to by bylo pecka. Jo, a když vám pak týpek vysvětluje, jo, jak oni tady vytváří nějaký ten půl, jo, Web3 jsou decentralizované finance, kdy díky vy tomu můžete bohatnout. Úplně brutálně, jo. Ale to vám ten mainstream, ty, já nevím, jak to říct. Já to řeknu takhle, já na televizi nekoukám maximálně na sport z jednoho prostého důvodu. Protože televize je z anglického slova television. Television. Jo, řekni někomu vizi. Televizní program. Myslíte, že vás televizní program programuje nebo informuje? Je to
TV vzdělám, TV Infoman, nebo je to TV program. Každý si domyslete, co chcete. To na vás, nechám to na vás, jsme svobodní lidi. Nejsem levičák, abych vám říkal, jak máte myslet a žít. Jo. Ale to se nechci zabíjet. A takže vy jste teď ve webu 3, jo. Ať si vám to líbí nebo ne, tohle se teď tady děje v celém světě. Jo. Nejenom tady, že já si tady jedu nějaký biznis, že jsem požehnán, že jsem tady díky zkušenostem z minulosti. Ono mi to nejde smazat. Počkejte. Chvilku, já budu tím jenom povídat teda. A jo, já jsem vlastně díky těm zkušenostím, jak je ten život paradoxní, ne? Jak prostě díky negativní zkušenosti jste poznali, díky teď máte pozitivní zkušenost. Vidíte, jak zbohatli, jak jsou pokorní, jak jsou úplně brutálně pokorní a chovají se úplně luxusně. Ne? No a teď si představte, ať se vám to líbí nebo ne, tenhle ten svět Web3 se teď děje. Jo? A vy se můžete vzdělávat, učit, připravit se na to. Počkejte, můžu to nějak šoupnout, takhle to nepadá? Můžu to šoupnout, tyhle. To jsou vynálezy, co? To je umělá inteligence. Jo, a teď si představte, jak ta umělá inteligence, ta AI, ta Artificial Intelligence, budeme to psát, já jsem to teď trošku namastil, počkejte. Jo, a teď ta umělá inteligence, jak dává hodně věcem na prdel. Jo, v tom reálném životě. Koukněte na Heuréku, která tohleto podcenila a jaký to stojí peníze a nevím, co udělají. Jo, v Albánii, třeba teď je to světa novinka, v Albánii tam je prý obrovská korupce. Ještě víc než u nás. Ne jako na Ukrajině, ale jako velká, jakoby, jo. A oni tam vzali a udělají umělou inteligenci, která bude koukat na státní zakázky. Já tu informaci mám jenom z nějakého článku na novinkách, takže si ještě chci pohledat. Ale už jenom tohleto, jo. Kdyby se to nezavedlo u nás, to by bylo najednou peněz ve státním rozpočtu, že jo. Jo, to je zase politika, tam nechci jít, jo. A teď si představte, že tady je rok 2025, tady je Web3, kde vy máte pod kontrolou svoje data oproti Webu 2, jo. Jste pánem svých dat, jste na blockchainu, kde je každá transakce dohledatelná. Nedá se tam podvádět. Jo, takže když vám teď budou volby, že jo, já vám ve volbách všem přeju, ať vyhraje ten, komu fandíte a budete se mít do budoucna líp. A je to je, jo, mě to je úplně, já mám na politiku jiný názor. A vy máte tady blockchain, kde vidíte každou transakci. Z jaký peněženky to šlo, tohle, to, tamhle, to, kam to šlo, ke komu, do kolik hodin, tohle, jo. A pokud je v roce 2005 ještě nemáte digitální peněženku a nevzděláváte se v tomhle oboru, tak vám ujíždí vlak, ať se vám to líbí nebo ne, tak vám ujíždí vlak. Vemte se, Evropská unie má digitální peněženku, bude chtít něco naplnit. Můj osobní názor je takový, že pokud se Evropská unie nerozpadne, tak bude obrovská masáž, aby všichni, kdo jsou součástí Evropské unie, přijali euro. Jo, si myslím já, že to bude úplně brutál extrém. A můžu se mýlit, ale tohle si myslím já, když jako pozoruju tu společnost, to se v ní děje. No a ta Evropská unie má digitální peněženku, bude chtít něco naplnit. Vy máte digitální peněženku, chápete tady ty věci, učíte se to? Mě úplně zděsilo. Já jsem začal dělat fotbal i rozhodčího a týpek mi říká, že jsi do toho šel, ne? Já říkám, že chci jako pomoct tomu fotbalu, že ty rozhodčí nejsou, moc mi to nejde, učím se to, že jo, postupně, tak jako všechno se musíte naučit, tohle jsem taky musel nějak objevit, taky se učím, tady takových informací, které ještě nerozumím, nevidím, neznám, jo, nemůžu to vyčíst z toho systému, jo. A mě ten týpek říká, kolik vám je, ne? Já mu říkám, kolik mi je, a on říká, že jste do toho šel, tak to chce respekt na klobouk dolů, že jste jako šel něco učit takhle to, že máte koule začít něco nového. A mě úplně děsí, když jsem tím přemýšlel. Kolik lidí nemá koule se začít něco učit po škole? A tož po 30, po 40, jo.
A teď vidíte 60letý lidi, jak rozumí blockchainu víc než vy, že v tom vidí ten potenciál. A vy se jako zastydíte a začnete se víc snažit, pokud vám to vydrží, že jo, to je zase ta motivace vnitřní na to jedno, jo, protože jsme produktem svých myšlenek, že jo, padejte na pan Napoleon Hill, Myšlením v bohatství, můžete si přečíst, krásná knížka. No a teď si představte, že tady máte ten Web3, kdy vy můžete mít bohatství ve svých vlastních rukou, máte ty real world assets, jo, máte blockchain, jo, kde je všechno dohledatelné. Evropská unie má digitální peněženku, máte vy digitální peněženku, jo, teď co tady se rozjelo, je takzvané CBDC, neboli Central Bank, já nevím, to je rozumí, Digital Currency, jo, neboli digitální měna centrální banky. A třeba státy jako Nigérie, Bahamy, příklad, jo, to mi napadlo, tady tyhle státy, ono jich je víc teda, ale není ze stolik, jo, tak už tady tím začaly pracovat, jo, protože banky vidí, že tady je kryptosektor, který je soukromý, jo, a potřebuji s tím nějak manipulovat, že jo, protože sem se přesouvají ohromné miliardy. Jo, vemte si ten reward assets, co my tady jedeme, jo, všechny ty investice v tom Thajsku třeba teď, momentálně, jo, těch nemovitostí a všeho, tak to je miliardový dolarů v dolarech, miliardový potenciál, to je teprve začíná, jako jo, to není, že už to tady jede 5 let, to se teď rozjelo, nový je to a má to obrovskou budoucnost. Jo, teď vám tam týpek zase vysvětluje hodinu, vám vysvětluje, proč real world assets, proč zóna Thajsko, co to má za potenciál, jak tam rostou nemovitosti, jo, třeba máte ten kondotel od toho Novotelu, jo, kdo neznáte Novotel, kdo cestujete, jo, a jo, tohle dnes opakuju. A já chci říct, tohle se tady teď děje, ať se vám to líbí nebo ne. A pokud nemáte tohle, tak vám ujel vlak, už se opakuju. Jo, já chci koukat na fotbal. Jsem to chtěl zkrátit o asi 5 minut. To je to všechno video. Takže, chcete se informovat a začít učit a být připraveni na to, co se děje, aby vám neujel ten vlak. Vemte si Asie, teď brutálně do třeba Thajsko, jo. V Thajsku teď mají plánu. Já mám takhle tu digitální peněženku, jo, a mám tam svoje nějaký altcoiny, takže a když to nebude nějaký shitový altcoin, nebo to nebude nějaký meme coin, tak vy mluvíte jako turista, můžete přijít s tou digitální peněženkou a platit tam bátama. Převést si ty coiny na ty jejich báty a platit tam, jo. A když jsem tam byl, já hrozně mám rád, když někam do nějaký země, žijí mezi místníma. Abych viděl, jak oni opravdu žijou. Ne to turisticky, ale místní ne. Ale tam přijdete na trh, kde byste si nedal ani kelímek pro svoji vlastní vodu, že si budete pít z flašky, protože to oni mají jinou tu toleranci na tu čistotu, než my. Nebo takhle mě působilo. A oni tam všude mají QR kódy. Aby se všechno prostě načetlo a opět tam podporujou. Budete tam mít daňový úlevy třeba v tom Thajsku. Malajzie, jak teď jede do krypta. Singapur, jo. Třeba teď jsem poslouchal jednu stand-up komediantku, která říká, že ona je Asiatka, že a tak si může z toho dělat srandu, že to není úvodní, to není rasismus, jo, to je jedno. A on říká, že Singapuřani jsou vlastně fancy Chinese, ne? Je to přirozeně vtipný v tom kontextu, kterým to říkala, ne? Jo, a spousta těch států teď bude bohatnou, bude mít ty reward assets, bude mít tady ty věci, protože je to Web3, jo. A co vy chcete? Central Bank Digital Currency, tomu se nevyhneme, to si myslím, že pojedou všichni úplně. Jo, už je to několik let připravovaný. A je to normálně dohledatelný na Google, to není žádná tajná informace, jo, nejsem Sherlock Holmes a nevidím tady za zákulisí nitky všech těch farmaceutik, zbrojařů, bankovních kartelů, jo, to nejsem žádný detektiv. A že by si chtěl o sobě myslet, že jo, jak mám skvělé analytické a pátrací schopnosti, jo, tak tohle jsou všechno dohledatelné informace, tohle se všechno děje. Já jsem požehnán díky tady té firmě, že vidím lidi, kteří jsou s tady těma trendama, jedou. Já vidím, kolik umělá inteligence nahradí zaměstnání, povolání, protože robot nepotřebuje spát, nemá finanční problémy, nemá osobní problémy, nemá rodinný problémy, nepotřebuje na záchod, nepotřebuje jíst,
jo, možná si začnou uvědomovat sami sebe do budoucna, co já vím, tak to bude úplný průšvih, protože to se úplně zblázníme. Jo, nás vlastně nebudou potřebovat, protože po ně budeme červ. A teď si představte, že mi tady tohle se všechno děje a vy se na to připravíte, budete se vzdělávat, chytnete se s trendem a můžete jít třeba do důchodu v 50. Nebo, já to budu muset asi pořádně umít. Nebo, co tady to stane? Tady to stane. A nebo vám vlak ujede a ty státy, ty banky, ty korporáty vám zase uzmou kus majetku, jako to dělají do pořád, do teďka. Dělají to už po dekády. Co já jsem naživu, tak to vidím, jak furt se s něčím něco straší a vždycky přibude nějaká daň. A my si ještě zatleskáme. Zatančíme si, prostě zachráníme svět. Jo. Každou dekádu je nový téma, aby se zavedly nové daně. Jo. Chcete se mít v tom důchodu, já jsem 40 už, chcete se v tom důchodu mít lépe nebo hůře? Chcete neřešit nějaké emisní povolenky, jestli se do té doby Evropská unie nerozpadne? Uděláte si digitální peněženku? Uděláte si tam nějaký assets? Že nějaká aktiva, která vám produkují nějaký příjem? A takže vám nějaká emisní povolenka, tady ty věci, jestli to fakt bude, jestli to fakt projde, jestli to fakt potlačí, jo, jestli bude digitální euro, jo. Tak si představte, že budete mít příklad, našetříte si 10 000 euro, jo, nebo 100 000 euro dáme na důchod, máte 100 000 euro, nějakých, já nevím, 2,5 milionu, já nevím, kolik je euro dneska, jo, a jdeme tomu, že do 25, tak máte 2,5 milionu, 2,5 míče, no a oni přijdou a řeknu vám, hele, my tady máme digitální euro. Ty máš tady euro, že jo? A když jo, a budeš muset si pořídit z tady toho eura, tady to digitální euro. Ne, protože bys si měl na výběr, protože nemáš na výběr, jinak nebudeš být moc součástí téhle společnosti. Tady bude si nějaký blockchain, bude všechno na blockchainu, že jo? Všechno bude digitální, všechno bude umělá inteligence. A oni vám teď, protože jsou hodní, tak vám dají kurz 10:1. Jo, takže vy vlastně ze 100 000 budete mít 10 000. Jo. Takže už nebudete mít 2,5 milionu, ale takhle, že jo. 2,5 se vám stane 250 000. To se může stát? To je ten bank digital currency. Já nechci nikoho strašit, pane bože, já doufám, že se tohle nestane, že tohle je, jak to říct, ten negativní scénář, který já mu nechci bojovat proti systému, proti bankám, korporacím, nejsem žádný moderní Robin Hood, to nic takového, ale tohle se děje. Co vy chcete? Mít život ve svých rukou? Že vás nikdo nezachrání. Jestli čekáte na spasitele, hodně štěstí. A nebo vezmete život do vlastních rukou, budete vy ten spasitel. A začnete se vzdělávat. Jedno, jestli vám je 15 nebo 51, je to na vás. Nemusíte být génius, abyste se mohl každý den 10-15 minut učit. 10-15 minut. Udělat si zvyk, 30 dní, dělat si každý den zvyk. 10-15 minut si přečíst knížku. Já jsem přestal číst. A jak pro mě bylo těžký díky sociálním sítím tady to udržet tu soustředěnost, tak jsem si dal každý den, vždycky jsem si začal číst 2 stránky a usnul jsem. Jo? Tak jsem začal číst prostě 10-15 minut a stál jsem četcem ve stoje. Jo? A už jsem přečetl 3 stránky, 5 stránek, 10 stránek. Jo? Protože odborně, jako když si přečtu něco taký fantasy, sci-fi, Warhammer fantasy, tak dokážu číst knížku za hrozně rychle. Jo, když je to něco, jakoby se do toho děje. A když je to něco vzdělávacího, tak je to složitější to číst, že jo? Takže se na to musíte soustředit, musíte vypnout všechny distrakce a prostě dát si třeba 10-15 minut, pak se z 10-15 minut stane půl hodina. Pak si zjistíte, že jste usnul knížky, tak hledáte, abyste přečetli 100 stránek, než jste usnul, že jo, třeba. Jo, nebo 100 stránek zase lžu, ale třeba 68 příklad. Jo.
Život máte ve vlastních rukou. Jaká bude vaše volba? Budete se vzdělávat, učit pro sebe, pro svoji rodinu, komunikaci s ostatními lidmi, který vás se nemusí snášet, ale tohle se prostě děje. Web3 je realita, která nám tady běží před očima. Digitalizace. Jako byla parní revoluce, tak je digitální. Jo, umělá inteligence, tohleto. Takže tak, já vám přeju krásný zbytek večera. God bless you all.